kapitola 0 až 20a, strana 6, jdeme na první cvičení. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Vanda má ve váze 16 konvalinek, 6 konvalinek jí uvadá tak dáme do vázy 16 kon konvalinek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16 a šestý uvadne. Jedna uvadá, druhá uvadá, třetí uvadá, čtvrtá uvadá, pátá, šestá. Kolik pak té vandě? Zůstalo ve váze konvalinek. Spočítáme to příkladem. 16 bez 6 rovná se 10. Vandě ve váze zůstalo 10 konvalinek. Podobně to proveďte s Hankou, Verčou, Vanesou a Tetou a podíváme se na další cvičení. Další cvičení. Prohlížej první cvičení, vymaluj, spočítej a napiš. Takže prohlížíme první cvičení. Vanda, no to jsem dělal před chvíli a už jsem to zapomněl, tak, jsem se radši, tak se radši podívám. Vanda ve váze má 16 a 6. Uvadá. Tak, nejdřív zelenou. 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. I hned si to napíši, 16, a uvadá mě 6. Nebo to je vandil vlastně. 1, 2, 3, 4, 5, 6 už je zvadlých. A teď mi červené kostičky. Řeknou, kolik mě jich bylo. Nebo vlastně té vandě. Proč mě? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak to 16 bez 6 rovná se 10. Takže podíváme se na Verču. Verča 18 a 8 uvadá. A potom tady máme ještě Hanku. Hanka, Hanka tady. 17 má ve váze a 7 uvada. Tak to už dokážete určitě sami. A jdeme na třetí cvičení. Přečti, prohlížej první cvičení a napiš. Tak jdeme na to. Uděláme si první řádek. Hanka má ve váze, nevím kolik konvalinek, jdu hledat. Hanka, Hanka má ve váze tady 17 konvalinek, takže si to se napíši a podívám se ještě dál do řádku. Vanese uvadá. Hledám Vanesu. Ve váze má 9. Jí uvadá. Takže 9. Tak, to byl malý návod. Prošli jsme si všechna tři cvičení na téhle straně 6.